do jara nebudit. Do jara nebudit. Míšo, ty už spíš? Pojď si hrát. Ty spíš nebo co? Abych si dala nějakou baštu. Pozor!
večeřím. Dostanu něco k jídlu a konečně se najím. Kaši, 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 kaši. Jaro je tu. Thank you.
Míšo! Míško! Mně se chce... Pš, pš, pš. Láska je láska. Nebruč na něho. Potok zurčítají ledy, praskají ikry na řece. Ne, to není nic pro nás. Z mokré střechy kapka vody, občas za krk zateče. Půjdeme. I když řeka rozlila se, přátelé neodloučí. Nevadí nám ani když se nohy namočí. A teď běžíme, slunce leská prasátka, kalužík hází, potůček jak z pohádky se lesem klikatí. Pěna stříká do všech stran, nás to nerozhází, jenom věrné přátelství voda nezhadí. Jenom věrné přátelství voda nezhadí. Nalezenec. Míšo, podívej, co nám podstrčili. Co je? Oh, kdo pak je tu tak muzikální? Ono. Ano. Musí se vysedět. Dej pozor, ať ho vysedíš pořádně. A ty se radši hned nevyklubávej. A já tam na otočku. A zpátky. Huh?
takhle někdo vysedává? Vysedávat musíš v sedě. Hezky si sedíme. No, aspoň něco za trup. Táta! Tak takhle se někdo stane tatínkem. A teď budeme obědvat. Dostaneme něco dobrého. Ne, děti tohle nejedí. Ne, děti tohle nechtějí. Cože, tohle to dětem? Tak tohle mají určitě děti rády. Tata. Ano. Musíme tě ochladit. Táta! My se tady prochlazujeme. Míšo, podívej se, co nám ještě podstrčili. Cirkus!
Táta. Hele, Míšo, já to taky dovedu. Já? Já? Juch. Máš nádherné žíželky. A jak jsou mrštné. Míšo, už mi zabrala. A tobě je zabrala. A kdy zabere? A tady berou? A proč neberou? A kde berou? A kdo bere? A kde berou? A jak berou? A kdo bere? A takhle zabrala? Kdo říká, že nedějí se divy, naděje nám nesmí pohasnout. Na nebi je rybníček jak živý, jako rybky budou mraky plout. Na hladinu nasypej pár drobků, nevěř hlavu, že za smůlu máš. Třeba na ně chytíš zlatou rybku, o něco ji tiše požádáš. Bez váhání, ať má radost i tvůj kamarád. Jak se poznali? Thank you.
se všichni poděli. Musím domů. Ha ha ha!
Ale, kde pak se schovávají všechny ty pohádky? Rozluštíme tu záhadu. Jedna, dva, tři, čtyři, pět. Pohádku chci vidět hned. Kliknu na ten mikrofon. Máša a medvěd, kde pak jsou? Je to tak snadné. A teď ty zkus to.